Chtěla bych vás přivítat v naší krásné kapličce, popřát vám krásné Vánoce, pohodu. Máme tady Teresku Tuřičkovou, která nám zahraje na varhany, stojí někde venku. A za chvilku přijedou skauti a budou předávat betlémské světlo, pro které byli až ve Vídni. Tamhle u stánku se můžete občerstvit, je tam punč, párky. Přeji vám příjemnou zábavu v tomhle nepříznivém počasí. Přijeli skauti, dovezli betlémské světlo. Já ho tady jenom držím, oni se občerstvovali, já ho zapalovat nebudu. Tak si ho někdo převezněte. Kdo budete chtět, můžete si ho odpálit, a ještě bych poprosila vedoucího, jednoho z vedoucích, jednou k tomu něco řekne. Takže dobrý večer všem. Přivezli jsme vám betlémské světlo z Vídně. Do Vídně putovalo z Betléma, dítětem světla. Já jsem tam dlouho nebyl podívat. To už je hotovo? Což je... Pepa tě hledá věř. Děkujem skautům za světlo. Můžou tady s námi ještě zůstat, zaspívat si zase koledy. A až si všichni zapálíte svíčku, a to tak bych vás poprosil, abyste udělali kousek místa, protože kluci Horáčkovic nám zahrajou koledy na fléty. Bude hrát Michálek a Davidek. A Davidek? Dan taky, všichni tři. Thank you.
částí stříbrna dopadla na zem a všechno kolem nás hní se rázem. Hvězdička stříbrna jehličím zavoní, okolí zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrna na okno zaťuká, jaké má tajemství pro holku, pro kluka. Hvězdička stříbrna nám zase po roce přinesí stromeček, přináší Vánoce. Tak to vypadá, že budeme spolu dva. Konečně jsme se. Tak to není, tak to bylo normální. No, Trump teda dá. Vyfotíte kamu.